Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 3, plný obdelník, cvičení 1. Přečteme. Spočítej a napiš. Aha, velký pergamen. Jedna hruška v druhé ruce, druhá hruška říká, že má dvě hrušky. Na to se radši podívám. Tak, Matýsku, ano, spočítej a napiš. Co mám počítat? Co mám počítat? jedné ruce a v druhé ruce Aha, takže já mám vypočítat, kolik má tento chlapec hrušek v obou rukou. A když to spočítám, tak mu to napíšu do bubliny, jakože to říká, že má dvě hrušky. Aha. Tak. Jedna hruška v jedné ruce, druhá ruška v druhé ruce. Dal ty ruce k sobě a říká: "Já mám dvě." Hrušky. Tahle ta holčička už tady hrušky nemá, má tady jenom čísla. Takže místo té jedné hrušky má jedničku, místo té druhé má také jedničku, takže jedna a jedna, a ona také říká dva. Podívám se na tuhle, co pandu. Tady má jednu, tady má dvě, takže když tleskne a dá je dohromady, ty ruce, tak má tři jablíčka. Trojka, tři. No a tenhle má místo, jablíček má čísla, takže tady má jedna, a dvě, a také má tři. Tak, fajn, to jsem rozuměl. Nové cvičení, zajímavé.